nevím, jak mě slyšíte, je tady trošku hluk. Každopádně už jsem dorazil na místo. Myslím, že už jsem to říkal, že dneska jsou jenom tréninky, takže se nezávodí, ale prostě si to jenom vyzkoušíme, jak my, tak oni, jestli jim to funguje. Za mnou, jak vidíte, tak teprve staví ty tratě, ty brány se zdají docela malý, ale vlastně jsou poměrně velký. Ten prostor je taky docela velký, jinak za mnou sedí vlastně všichni piloti. A tady se teda opravuje, připravuje a pak, když se lítá, tak se sedí tady nahoře na tom. A jo, uvidíme, jak to půjde. Už je to nějaký rozpis men, jsou tam teda jenom zatím barvy ledek, co si máme nastavit. Frekvence ještě nemáme, protože říkal, že tady lítali včera a že byly nějaký problémy na frekvenci, takže to ještě budou měnit. Každopádně můžete se podívat, který jména tady jsou známý. Tady je Milk z Taiwanu, co tu máme dál? Thomas Bitmata z Austrálie, a Kilian Russo Darkex z Francie. Co tu máme dál? Máme tady Hysena, hodně rychle Číňan, Minčan samozřejmě z Koreji. A Mince, s kterým jsem trénoval. Minji, s kterým jsem trénoval. A ještě je tady Evan Turner z Ameriky. Tudy. Tu. Špatný video, aspoň pro digitál to platí, analog asi nebude tak hrozný, ale pro digitál bude to fakt bída. Ta trať je hodně podobná tomu, co jsme trénovali, až na to, že ji vlastně zjednodušili v té části tady za mnou. Ten tunel je rovnej, není vůbec zvedlej, což je mnohem snazší. A dal jsem 3 kola, po třetím jsem vlastně měl přistávat. Po třetím jsem měl přistávat a karma mě odměnila, takže jsem ve čtvrtém narazil tady do toho vrchního tunelu, ale myslím, že je trénink v pohodě. Trochu poletu vyhládlo, tak jsme si odskočili do McDonaldu pro sváču. McDonaldiácká klasika, Big Mac s hranolkama, nějaký kafe a pokračujeme v lítání. Takhle s tím kafem mi to stalo nějakých 150 korun a musím říct, že mají lepší hranolky i lepší Big Mac než máme my. Dneska to balíme, už všichni jdou, byl vlastně 3 tréninky. Z toho ten druhý jsem měl hned midair, takže ten jsem vůbec neletěl. A třetí jsem letěl hodně pomalu, jenom na jistotu, abych právě doletěl. A myslím, že to bylo v pohodě. No už zase na hotelovém pokoji. Takhle bohužel drone racing někdy vypadá. Zase mi čeká pájení, když jsem letěl 3x, tak stejně u jednoho jsem oštípal ledky.
u jednoho mi vysílala špatný videosač, takže tam se udělám své antenou nebo VTXkem a případně ho vymění. Koupil jsem si k tomu nějaký místní dobroty, možná se to nechám až na snídaní a teď se jdu vrhnout na úpravu.